Centrum českého videa vám prostřednictvím svého klubu Přátel filmu představuje nejzajímavější české pohádky, které potěší nejen dětské diváky. Karel Gott jako vládce pekel i nebes v pokračování veleúspěšné pohádky Zdeňka Trošky. Výpravná podívaná pro celou rodinu. Dva zlatí slavíci Karel Gott a Daniel Hůlka poprvé společně v české pohádce. Dále hrají Michaela Kuklová, Miroslav Šimůnek, Dana Morávková, Sabina Laurinová, Lukáš Vaculík. Populární půvabný televizní večerníček o třech malých medvídcích, Vojta, Kuba a Matěj. Medvídci, co si umí hrát a zlobit stejně jako děti. Povídání o tom, jak rostli, učili se lézt po stromech, poznávali les a ostatní zvířátka na 2 videokazetách. Na dobrodružství můžete zažít spolu s Machem, Ševestovou a jejich psím kamarádem Jonatánem na 2 videokazetách. 2 videokazety animovaných pohádek výtvarníka Adolfa Borna vypráví příhody psa Barika a jeho kamarádů Síkorky, Zajíce, Ježka, Čápa, Šneka a Slepíše. Princezna Zemlína 2, volné pokračování nejúspěšnější české pohádky režiséra Zdeňka Trošky, které si svou oblibou vynutili nejmladší diváci. Magické pohádkové dobrodružství Mladého sokolníka, film Václava Vorlíčka, režiséra nejúspěšnější pohádky všech dob, 3 oříšky pro Popelku. Ivana Chýlková, Karel Heřmánek, Rudolf Hrušinský, Naďa Konvalínková v prázdninové komedii o dobrodružství 10leté Julie, jejich kamarádů a cirkusových zvířátek. Krtkova dobrodružství, 7 dílů videokazet půvabného animovaného seriálu o Krtečkovi a jeho kamarádech. Na 2 videokazetách můžete vidět jeden z nejoblíbenějších televizních večerníčků o příhodách malé holčičky Áji a velkého psa Fíka. Půvabné historky a kresby Josefa Čapka o 2 nejoblíbenějších průvodcích člověka, Pejskovi a Kočičce. S krkonošskými pohádkami se můžete setkat na 3 videokazetách. Oblíbené pohádkové příběhy o Krakonošovi, Kubovi, Anče, Hajném a chamtivém Trautenbergovi. Všechny tyto pohádky a další tituly naleznete ve svých videopůjčovnách a prodejnách videokazet, nebo si je můžete objednat přímo na adrese našeho klubu Přátel filmu, který vám navíc za váš zájem o naše tituly nabízí celou řadu výhod. A mě zapnete taky? Dobrý den! Mach, Šebestová a kouzelné sluchátko. My jsme žádný... Populární hrdiny kresleného seriálu přivede jejich zvědavost do světa lidí. To, co mezi námi zažijí, pobaví děti, rodiče i prarodiče. A pokud vezmete sebou do kina i svého psa, ani ten nepřijde zkrátka. Bláznivá komedie pro celou rodinu. Pobavíte se všichni. Mach, Šebestová a kouzelné sluchátko. To jsou žáci 3. B a berou si na sebe podobu zajíce, žirafy i krabice, můžou být i rohože. A to všechno protože, že mají nakrátko utržené sluchátko. Taky jedno zvířátko. Jsem chytrý pes Jonatán, tatínka přidělat mám. A když to zastanu, kus pečeně dostanu. Au! Bojí! Už to bude. Au! Já prosím nejsem pes. Proč říkat, že nejste pes? To je porušování lidských práv! Já ti dám lidský práva. Včera mi tvrdil, že koza je šelma. Na Vinetu a je nejlepší kyselina sírová. Ne! Zrovna jsem stála králíkům. A kdo jsou tíhle 2? Siroci bezdomová, ale hodní a přítulný. Hrůza. Tak se podíváme, jestli bezdomovci můžou chodit bez kalhot. Jsem královna, Žofie druhá. Už podle těch fialových tepláků. Už jste si vybrali? Chybí nám koruna 50. Musíme do banky. Královna je pryč. Mě člověk nebaví. Přece se nebudu česat.
takhle ho zřídili spolužáci. Ale já to sluchátko nemám. Mach, Šebestová a kouzelné sluchátko. Nová česká filmová komedie pro celou rodinu autorů Miloše Macourka a Václava Vorlíčka. V kinech od 6. prosince 2001. Nenechte si ujít. Nebo je z vás mrtvola! Chcete vědět víc? Noviny moc nečtu a Impuls má pro mě čerstvý sportovní zprávy. S Impulsem nestrácím přehled. Co jsem přeladil na Impuls, vím, kde měřej a neplatím pokuty. Chcete vědět víc i o nových filmech na videu? Poslouchejte Rádio Impuls. Rádio Impuls, moderní informační rádio. Časopis Cinema vás každý měsíc provede nejžhavějšími světovými premiérami a dá vám šanci nahlédnout do života filmových hvězd. Cinema, váš průvodce světem filmu. Užijte si váš oblíbený film ve skvělé kvalitě a s perfektním dabingem. Je to radost nejenom pro celou vaši rodinu, ale i pro hlavy vašeho videa. Tak to vypadá nelegální kopie. Špatný obraz, špatný zvuk, primitivní dabing. Hele, ta naše chalupa umí jezdit. Povídá jeden čáp. Ale něco je Pirát vás okrádá o peníze a zážitek z kvalitní podívané. Nelegální videokazety mohou navíc vážně poškodit vaše video. Zabručel fík a brzdil aspoň nohou, když to jinak neuměl. Proto kupujte pouze legální videokazety a žádejte za své peníze kvalitu. Originální videokazetu členů ČPU poznáte podle holografických nálepek na obalu a na těle videokazety. Jen tak si můžete být jisti, že jste nebyli okradeni. V případě pochybnosti nebo podezření volejte protipirátskou linku. Vaše anonymita je zaručena. Veškerá práva k tomuto filmu jsou vyhrazena. Tato kazeta je určena pouze k domácímu užití. Porušování autorských práv je trestným činem, zakládá povinnost k náhradě škody a může být trestáno až 5letým vězením a pokutou 5 milionů korun. Jednou kousek za Kolínem díval se medvěd, co hrajou v biografu, když se mu stala taková zvláštní věc. To je divné. Buď jsem tam nechal nožičky, nebo jsem povyrost, pomyslel si. Safra, že já jsem už veliký medvěd. Hurá, můžu na filmy mládeži nepřístupné. Hurá, hurá. Hele, u Kolína a trpaslík. Ačkoliv, kdyby to nebylo u Kolína, tak řeknu i medvěd vyrostlej pod skříní. Na mou duši skoro jako medvěd, že já se rozpůlil a nerozpůlil. Má jiný tričko. Poslouchejte, pane, nejste vy náhodou taky medvěd? Právě teď jsem, pane Hever. Dejte líznout, uvidíte. Moc rád. A mohl bych si hrát na ten Hever s vámi? Já si strašně rád hraju. A čím tady vlastně jste, pane? Moje maminka je v Polárce. V Kalíšku? Ne, dělá reklamu. Reklamu?
Můj táta je plišovej, takhle veliký a dělá jenom... Jo, a strejda, pane, to je krasojezdec. Papadada, laureát. Jo, laureát, akorát. A můj tatínek taky dělá mu a můj strejda jezdí cirkusem a má teta běhá v zoo a má babička nám leží úplně placatá. Podívejte se. Ona je až v Americe? Ne, jenom u postele. Jo, naše chudák už je taky předložka. Ale stejně, pane, i když je tak placatá naše babička, ta vám je ještě mazaná. A znáte našeho dědu? Ten je mazanější, sbírá nimrody a psy a je takhle veliký, nejmí. A můj děda je větší. Pane, můj je ještě větší, hele, takhle. A můj je největší a nejmazanější medvěd na světě. Koukněte se, pane. Jako můj děda, zrovinka tak. Zrovinka jako můj děda. Zrovinka jako můj děda. Jako můj děda. Zrovinka tak, zrovinka tak. Zrovinka jako můj děda. Ano, tohle je promet na kopidlně. Jdeme se. A můj je taky z kopidlna. Jak pak je tohle možné? Myslí si teď jeden medvěd o tom druhém. Moje máma dělá reklamu, jeho máma dělá reklamu, můj tatínek mu, jeho tatínek mu, můj strejda je papapada, jeho strejda papadada, má babička, jeho babička, dědečkové mazaní a oba z kopidlna, to znamená, ty Kubo, že my dva jsme asi bráchové. Bráchové. A to je jedno, ať jsme bráchové, pojďte, pane, budeme si hrát. Jo? Hurá! Hurá! Hele, pane, když se do mě strčí bonbon, vydám krásný zvučný tón. Poslouchejte, pane, vy máte ale mlsný a vypečený hry. Jo, mlsný a vypečený, tak si hrajte sám.
Nezlobte se, pane. Já jsem to tak nemyslel. Přece víte, že bych si hrál od rána až do večera. A zase naopak. Ale s kým, prosím vás, můžu tady u kolína? Na té, pane, vemte si půl. A pojďte, budeme si hrát. Dobrá, ale hru si vymyslete sám. Aha, teď pán neví. Neví. A co takhle na mašinku, co říkáte? Máte na to páru? Ano, na mašinku. Ale pořádně přiložit, ať to čoudí od komína. Vidíte, pane, jaká jste mašina? Já budu vagóny, připojíme to a jedem za dědou do Popidlna. Pozor, zastavte to, pane, semafor je dole. Tady vlak 01810 semafor nahoru teď. Pozor na trať, ještě něco přejdeme. Žádný strach. Tady vlak 01810 závory dolů teď. Co to ti ušáci dělají? Stanice Lhota, nastupovat, podjezd. Počkat! Ušáky nevozíme. Počkat! Pardon. Pane, to jsou samí cizinci. Musíme přistavit vůz. No jídelní. Ale honem, máme ještě něco v tašce? A jedem. Počkat! Stanice Lhota, nastupovat. Ne, pánové, máte vůbec lístky? Tak prosím, bez lístku nevezeme ani pana prezidenta. Samej černej pasažér, co pak jsme nějaká lokálka, z Lhoty do Lhoty pro ušáky, nic. Přehodíme výhubku, a jedeme, pánové, jako Orient Express. Kolín, Divokury, Popidlno. Už nemůžu. Potřeboval bych zatopit. Ne, když není pára, tak už si nemůžeme hrát. Leda na nejlínějšího chlapa pod sluncem. Tak já takhle jako ležím a jako pláču. A vy se ptáte proč. A já vám říkám, že mám strašnou chuť na maliny. A vy se divíte, že si neutrhnu. A já vám říkám, pane, to já přece nemůžu, vždyť jsem strašnej lenoch.
A to je nějaký konec hry, pane? Ještě by šlo na budíka. Tedy, jestli umíte. Já? Prosím. No to je báječné. Tak mě vzbuďte ve 4. Jucha. Jednou, když se dva medvědi náramně vyspali, řekl jeden. Pojďte, pane, budeme si hrát. Ano, ne. A s tím hadrem si hrajte sám. Ale. Podívejte se, já si strašně rád hraju. Jenže vaše hry jsou vypečené hry. Vypečené a basta. Ale. V pondělí jsme si hráli na tramvaj. Kdo dělal průvodčího? Vy. A já byl tramvaj. Nejen, že jsem vás vozil do večera kolem pařezu, ještě jste mě tahal za ocásek a já musel křičet. To byla trochu jednostranná hra. Trochu. Pane, vaše hry jsou velice a do růžova vypečené hry. Takové hry si můžete, pane, víte co? Zasadit, jo, a zalejvat.
Takhle hra je přece vypečenější než předtím. Ale pane, to byla jen legrace. Já jsem vynašel chytřejší hru. Chcete vědět jakou? Co si tak zahrát na lidi, jak jedou v neděli k vodě. Chcete? Ano, zahrajeme. Ale jak pak pojedou ty lidi k vodě? No přece něčím, pane. Aha, a já budu zase něco a vy budete lidi. Vy si asi myslíte, že jsem ten hloupý medvěd. A právě naopak. Dneska já jsem něco a vy budete lidi. Jen račte vstoupit do našeho autosalonu. Máme na skladě modely, hranaté, osobní, hrbaté, sportovní, tiché i s muzikou. Jen svrknout na startér a jedem. Ano, a jedem. Tak nakoupili žvejkačky, buráky, kofolu, ovonu, pomol, limon, nápoje šumivé, perlivé, s bublinkami i bez a mýdla, krémy, šampóny, no vyváděli jako lidi, co jedou v neděli ven. Hurá! Poslouchejte, pane, viděli jste vůbec někdy lidi v neděli u vody? Kde pak koupat se? Máte přece auto. Tak 2 kyblíky na střechu a jeden na kapotu, šampon napěnit a bříško namydlit, opráchnout a dymbat pod branou i za ušima. Kam pak? Počkat, pane. Dejte si mě do stínu, nebo mi popraskají všechny pneumatiky. Teď to musíte zalepit. Poroučilo si auto. Ale čím? Naříkali lidi. Zkuste mi dát žvejkačku. Snad se vsákne do kola. Dejte si mě do stínu. Ale pozor, pane, zabrzdit. Vidíte, to jste motorista. Brzdu, ale honem. Brzdu. No, teď už mi hoďte jenom kolo, ať se vám neutopím. A pojďte taky, voda je jak medová polívka. Chudáci lidi, co pak mohli do vody bez kola? Ale pane, tohle není benzín ani olej. Jezdím na všecko, i na buráky. A
strladá domů. Víte vy vůbec, jak vypadají silnice v neděli večer? Pod prvním kopečkem něco v autu zabublalo, zacvrlíkalo, škytlo a udělalo kšt. Dál nemůžu, jsem asi rozbité. Pro pána, co budeme dělat? Naříkali lidi, kteří měli noc na krku. Opravte si nás, nebo zavolejte havárii, anebo si nás otlačte domů. Jsme přece vaše auto. Když dojeli domů, svítil už měsíc jako nová koruna. To byla krásná hra, řekl první medvěd. Ale druhý medvěd přemýšlel o tom, jestli náhodou právě tahle hra nebyla tou nejvypečenější. Brzdu, ale honem! Zalepit! Brzdu, ale honem! Zabrzdit! Vidíte? Ticho! Tak ticho! Hele, pane, bere. A tučná ryba. Šoupáci, ušáci. Ryby obyčejně ušaté nejsou. A žijou pod vodou, pane. Ryby chytáme zpravidla ve vodě, pane. Ve vodě. A poslouchejte, pane, nosí ryby taky šaty? Ryby? Nějaká si tam zkouší moje tričko, hele. Oblíká ho. Bzz, bzz. Taková čudla, to já házím zpátky. A já ne. No, když vás to těší, plivat pořád kostičky a... Počkejte, podívejte se, pane, jak se ta ryba krásně dívá. Jaký má ta ryba smutný očíčko? Smutný očíčko, když jsem pečená. No jo, jak pak může mít smutný očíčko, když je pečená? Protože je zakletá. Zakletá, když jsem pečená. No jo, když je pečená. A 5. A nedostatečná, žáku.
Zase jste nedával pozor, když jsme se učili. Ryba, která má smutná očička, není žádná ryba, ale princezna zakletá. Ať je živá, anebo pečená. Pojďte, pane, uděláme hrdinství a vysvobodíme tu princeznu. Ukolína a hrdinství, to si musíme vyrazit, pane na draka. Ano, jenže vy budete rytíř a já zase váš kůň. A právě naopak, vy budete rytíř, vás čeká hrdinství, vás čeká sláva. Já budu jenom pečovat o toto do zlatova propečené. A trodá na draka, jeďme čile, je to míle. Hurá! A hr na draka, hr na něj a hr. Vlastně pomoc! Pomoc! Pane, musíme vynalézt jiné hrdinství pro naši princeznu. Mňam, to bychom měli. A co kdybych sněd před vámi, řekněme, brouka voškliváka, ratata čuňata brouka? To není hrdinství, to máte, pane, jenom dobrý žaludek. A co udělat tohle, pane? Pomoc! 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 Hrdinství! No, jak to kdo vezme? Co takhle vyletět si na měsíc? Vomrknout, jestli tam není náhodou vedle moře klidu, taky moře něčeho rozumnějšího. To by bylo, co říkáte? A šup do toho, ať to fičí, na kosmický vandr dáme skafandr. Pozor!
Asi jsem změnil za letu kurz, to je to. Musíme vymyslet něco nového. Uf, sakra. Uf. Nový hrdinství, jo? Tak ryc, anebo nic, pane. Jste bledá tvář a v tašce máte poklad. Já jsem váš nepřítel Rudý Sup. Tomávk vykopán. Ha, ha. A teď pacha. A uspad buben do kedluben. Na kolena, bledý sirečku. A halo, kde pak jste, pane? Hele, Sup, tady jsem. Tady. Sup. A pojďte ven, ať vám úplně přemaluju triko. Vzdávám se. Sláva a jsem hrdina. Hrdina. Hurá. No. A s vaší rybou to ani nehne. Víte co? Snímají na půl. Jaký pak hrdinství? Co říkáte? Jak to sníme? Vždyť je to princezna. Hybaj, já jí to vysvobodím, i kdybych měl drakovi načechrat topinu. Já už mu zvednu mandle, já mu přece proženu šunky, že... Princeznám se nečuchá, abyste věděli, pánové. Rybičko, princezno moje, probud se. Tak se přece probud. Pane, co jste mi to udělal? Vždyť vy jste jí to čistá sežral. Tak, pane, hele, nebrečte. Na pohádku už jste velký. Jde malinký. Pane,
Na světě je ryb. Chytíte si jinou. Dáte. Hele, bere vám. A je to kus a je to velryba. A jedem. Hurá! Hopla, 100. Tak hrajte, pane. Eniky, beniky, na holí pupíky, aspoň 20. A dám aspoň 20. To neplatí, já jsem u Klaus. No prosím, pane, račte znova, ať jsem vdova. Eniky, beniky, na holí pupíky, aspoň. Je. Uf. Hurá, vyšlo to. Na holý pupík 100. Pane, to hodil chcete zajíc. Zkuste na to jít s technikou. Dívejte se. Řádně namažete tágo, řádně se postavíte, řádně namíříte a už se práší za kočárem. Stár 230 000. 1000. Máte šťouch, pane? Řádně se postavíte, řádně namíříte, už se práší. Tak a už s vámi nehraju a basta fidly. Vy radíte schválně špatně. Tak a nehraju, vy nejste žádný medvěd, ale vy jste šidítko. A pomocí. Iba ne, pane, jenom se na mě nevymlouvejte. Chyba je jinde. Jo. A kde jinde? Jo. A kde pak? No možná, že jsem sněd víc vtipný kaše než vy. Když jsme byli ještě malí medvědi. To je to, pane. Já se najet něco kaše. Ale dávno, pane, moc dávno. To jo, to dávno. Už moc dávno jsem kaši nejet. Hele, kam pak ten medvěd jde? Počkejte, pane, kam pak s tím hrncem? Zahrajeme si na fakíra. Co říkáte? No tak na kouzelníka. Jak jste to říkal? Eniky, beniky, ciholí, pupíky, bum. Járum, fárum, pumprlíkum. Hajdy, pajdy, nelapajdy. Aha, vy chcete na trosečník a na pustém ostrově, že jo?
po vodě nechodit. To je divný. Co takhle prázdniny v balóně? To byste nechtěl zkusit, ne? Zase nic. Hrome je zlé. Ten medvěd si se mnou vážně nechce hrát. Pomoc! Přece tu nenecháte vyset kamaráda. Propítněte ten balón. Nenechte kamaráda v louži. Au! Já říkám balón. Tak dělejte něco. Pane, probuďte se. Počkejte, pane. Když už si se mnou nechcete hrát, co pak tu kutíte tak sám? Topím. Moment, a proč? Vařím. Momentík. Že jsem tak smělý, co to bude, až to bude? Vtipná kaše, abych byl chytrej. No jo, kaše, ale znáte vy trik, jak uvařit kaši a nejenom šlichtu pro cuďata? Rejže, voda, osolit, nespálit bobkový list. No jo, osolit, nespálit, ale to hlavní, to nejdůležitější nemáte. Vy máte hrnec a rejži, já mám pokličku, vy znáte recept a já jsem kuchař. Dáme to dohromady a rozjedem to spolu. Pane, já vám navařím věc 2-3 lžíce a jste nejchytřejší medvěd u Kolína. Pojedeme zase na půl, co říkáte? Jsme před kamarádi. Tak plácnem si. Měchačku. Sůl a pepř. Babkový list. A dřevo. A trada. A kácet. A štípat. A topit. Až se budou hory zelenat. Tak honem, ať to v hrnci bublá. Pane, ale bublá to dost. Haha, to je dobře, ať to dává pecky jako dvoje decky. Hurá! Juhu! Juhu! Hurá! A pum! Rupo! A pane, proč vy hurá, když naše kaše lítá do nebes? A hele, sníh, padá sníh. Snížek, bílý sníh, povozím se na saních. Povozím vás velice, uletějí nám čepice. Co koukáš jak kakabus? Čekám na tu vaši kaši. Kaši. Já mu bouchám, já mu borácím, já mu dělám divy přírody a on čekal jen a jen na pitomou kaši. Vtipnou. Pane, jste medvěd čistě přízemní. A vy podvodník jako mrakodrap. Vy padavko. Ty nádivko. Pukni na lude. Ještě muži.
To je ta kaše, co jsme navařili. Pane, kde pak jste? Ve vaší kaši zadělanej, jak kedlubna. Chtěl jste být chytrej? Tak naše. A jeste, dokud vás nenapadne, jak z ní ven. Už! Ne. A musím všecku? Jeste! Už! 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 No, když to chviličku podržíte. A co já, pane? Žít si máte, tak dobrou chuť. Eriky, beriky, neholí pupíky, aspoň 100. Tohle. To nebyl gól, pane. A byl? A nebyl. Byl? Nebyl. Nebyl a šmitec. Tak dost, jo? A nebzučte nám, když spolu nemluvíme, jo? A taky nebublat. Tak hrdek nedolízejte pořád. Pane, jak pak děláte ty brabuňky? Podívejte, trochu nabrat do brčka a fouknout. Pane, říkal jsem nabrat a ne vypít. Pane, vy jste hotová superkoule. A teda, hrajeme si na kosmonauta. Nebojte se, na to žebřík. No, nazdar. To je průšvih. Teď to vezme. Tuhle tady. Asi rovnou do Austrálie. A bez přesedání. Nebo z něj bude lívanec. Pane, kde pak jste? Kam pak jste mi zapát? Ahoj. Co to bylo? Boušek talířek přece. Pane, ten si tam se mnou nahoře hrál. Aby byl kamarád pro mě. Jaký bohouš, jaký pak talíř, takových vám udělám tucet. Já vám udělám plný kredenc nádobí. Létající kvedlačka, šlehačka, mixer elektrický, šálek turecký. Vypadá takhle. Ne, je malinký a hryzonký a hodnej. A já si jdu najít něco menšího. Vy už jste na hraní medvěd moc velký a moc vypečený. Co?
A moc vypečenej. Se zbláznil najednou do pišišvora. Počkejte, pane, když hledáte něco malinkýho. No počkejte! Prr! Co kdybychom to dali zase dohromady a já vám našel třeba trpaslíka. Malinkýho človíčka, pumplíčka. Je trpaslíčka, ano, hurá. Jo, u kolína trpaslíka. To nechte na mě, pane, to nechte na mě. Deště byly, pak nám uhodili vedra. No prosím, jen se koukněte. Určitě rostou. Neváhejte, pane. Rozjedeme to na půl. Tak plácneme si. A jedem. Jucha. Pst, pane. Ticho. Tady bývají. Co jsem říkal? Tamhle pod kapradím. Rostou. Pst, pane. Opatrně tam dojděte. Opatrně koukněte pod list. Maskujou se všelijak. Noste všecko. Já to přeberu. Asi jen houba. Ukažte. Jenom houba. Běžte, pane, hledejte dál. Taky houba. Tak padám. Trpělivost matka trpaslíků. Kecá, čistě kecá. Je, tady ho máme. A nic mu neukážu. Pořád jen přebírá. Co pak to máte, pane? Co pak to schováváte? Nic. Tak neukážete. Já jen tak jdu. Že by vážně našel trpaslíka? Počkej. A víte co? Zahrajeme si na psa. Huf. Tak a port. A ahoj. Teda neukážete? Tak, pane, řeklo se na půl. No tak dobrá, ukážu, ale nebudete chtít ani natvrdo, ani míchaný. Vejce, trpaslíček. Ještě nevylíhnutý. Pane, takhle se vám vylíhne stará bačkora. Co? Řeklo se na půl, tak dejcha taky na půl. A hýbaj, pane. Trpaslíček. Klobouček. Tvrdák, úplně zmuchanej. Více sotva vyklubal. On se nám zakulatí. Víď, malinkej. A ten hlas, pane, jak Armstrong. Je malinkej. Víď, Pepíčku. Ajaj, nínej, datej, kloboučku náš malej. Tak padám, potřebuje kočárek, ne? A hračky mám dělat taky já. To. Kikiriki. Pane, víte, co asi chce? Udělejte nočníček. Co? Já a nočník? To se ví? Nehraju. Víte, ani nemá z čeho. On nemá z čeho, proto zve. No jo. Aha, má hlad, to je to, pane. No jo, pane. Mlíčko doneseme drobečkovi. Dávejte tady na něj pozor a... Ještě už. A ty nezvi, mlíko se nese.
Hele, Pepiku, hop, no, hop. No, hotový sekáč, Pepčo. A teď Josef, řekni po mně. Mám mlas. Už to nesu, broučku, ham. Ať jsme tlustý na 3 prsty. Aha, a berany, duc, ču. A čuc. Když mu tak bere, dejte ho sem a jděte znova. A moc ho nehoupejte, anebo... To se ví? Tak Pepčo. No, to si formát. A hopla, Pepi. Koukejte, pane. Stojí, pane, stojí. Už běhá. A pije sám. Hurá, pane, to chce trochu přikrmit a uvidíte. Na Pepo, dej si. No vidíš. Chytej, Pepčo. Hotovej brankář, pane. Hodnej, Pepi, moc hodnej. A teď ukaž Pepíku, jak si chytrej. Chroupe to i s krabicí. A kdo ví, po čem nestlousne? Pepo! Pěkně mu plácáte žaludek. Pepo, fuj! Pepo, polož to. Hurá! Je celý. Je chytrej po mně. Ten zvládne všechno. Já vám teď ukážu, co spolu umíme. Pepo, hop. Pozor. Josef, kdo pak si myslí, že u tebe jsem co? Mám mlas. Já tě naučím, uličníku. Ne, pane, neperte ho. Po dobrým. Pepiku, Pepo. Pepiku, Josef. Jen si leď, ať poznáš, zač je to loket. A ne, abyste ho štípali. Je ještě malinký. Hele, podzim, pane. Nebroďte, budeme spolu chodit zase do biografu. Koukněte. Ano!
Hrajte, pane. Vy si dejte na mě bacha. Nebo vám to úplně... úplně... Tak pane, nespěte. Co? Aha, já. A tvrdě na věc. Hop, hop a hop. Hotovo, vyhrál. Puknul jste jako žalud. Jak to? Aha, zase jste švindloval. I nešvindloval. Vy jste spal? Spal. A kdo by našel takovou spalou hru? Zase to pak vyhrává, jo. Ale počkejte. A co si zahrát na mňukanou? To je přece čilá hra, co říkáte? Ano, a pikoluju. Před pikolou, za pikolou nikdo nesmí stát. Jinak nebudu to hrát. A nekoukat? Kluci, písek ještě ne, až se schovám. Tak už! Už! No už! Už zase spí. Vstávat! Jak pařez. Co? Že bych tě chlapenku neprobudil? Nešťoukejte mě, stejně vás vidím. Herr Švec, není ten medvěd nemocnej? Hezky dýchat. Řekněte a... Já jsem zdravý jako ta, čilej jako ten. No, nazdar. Obděte, pane, vaše nejmilejší hra. Teď vy? Tak hup na to, no šup. Kuželky a kutulu. Nice. Pal. Hurá, vyhrál jsem 9. Pane, honem ven. Ano. A nespat. Ano. To se musí rozběhat. Pozor. Ano. No, hodnej, malej, uvážeme medvídkový provázek a on poletí jak ten drak do oblak. Hele, pane, co to vzít na kopidlno? A trvedá do teplých krajin, co říkáte? Jde, každý slušný medvěd se ukládá k dlouhému zimnímu spánku, abyste věděl. Rome, ten malý medvěd má pravdu. Haló, pane, počkejte na mě. Haló, pane. Co to bylo? Haló, pane, kde pak? Nuli. Nuli. Hele, pikolík, co si dáme, pane? Trochu světově, ať nepozná, že jsme od Kolína. Bonjour, ça va? Zabral, asi ví o hotelu. Honem dáreček. Hele, ça va? Salut. Haló, pane. Bonjour. Salut, zdravstvujte, monsieur. Zdravstvujte, monsieur. My vám... Jo. Vy nám... Sakra, jak se řekne tohle? Well, postel. Dvakrát. Duo. Jo, ňa. Haťa. Pojďte, pane.
super hotel. Tak hurá! Jdem? Spasibo, merci, grazie, signore. To bude spaniko. Anya. Aja pergi. Aja pergi. Just bom. Yeay. Anya pergi. Nemáš provázek? Ne. Tak ne. Pane, jak se máte? Jako v pokoji. Tak dobrou. Jaro, vstávat, pane, jak jste se vyspal? Mně se zdály věci, že jsem se oženil. A s váma, pane, já byl celý v černým a vy jste měl šatičky bílé. Ne, vy jste byl nevěsta a já byl ženich. Ne, já měl cylindr. Blábol, pane, já měl. Já. Jo, a zdálo se to mně, anebo vám? Přece nám, vždyť jsme, pane, bráchové. Ano. Ale že tam bylo jídla. A těch drůžiček. A muzikantů. Jo, ti byli vypečení. No je. Hurá! Dělník! A pryč se svatbou! Ať je Jaro a hry! A hrajeme na bejka! Ano, ale říká se na býka. Tak na býka Pepíka. Pozor, pane! Co to je? Asi mini mašinky, ne? Naše maminka a naše maminka vzkazujou
že máte dělat něco rozumnějšího. Tak se mi, pane, zdá, že se nám to nezdálo. Jo. A jaký vy jste býval vagóny? A jaký já byl mašinka? A bufej pořádně, co pak takhle bufá vlak. Podívej, truhlíku. Kam se ty mladí na nás hrabou? To když já zabafál. To jo, tak na té.